Speciální ze spodu instalované sondy monitorují stav Hlávkova mostu. Umístěny jsou přímo v konstrukci mostu a snímají teplotu a další údaje, které jsou důležité pro celkovou diagnostiku. Práce na tomto frekventovaném mostě probíhají už měsíc. Nyní jsme začali kopané sondy, které si přinesly i své omezení provozu, protože sondy odebíráme přímo z vozovky. Vždy po částech budeme most omezovat. Omezení se samozřejmě dotýká dopravního provozu. Diagnostické práce vždy v jednotlivých fázích zúží dopravu o jeden pruh. Tyto práce potrvají až do 2. prosince. První uzavírka, která už začala, tak se dotkne pravého jízdního pruhu ve směru na Vltavskou, to znamená ve směru na Prahu 7, a tam omezíme pouze ten pravý jízdní pruh s tím, že 2 jízdní pruhy, ten levý, rychlejší, půjde po kolejích. Nejnáročnější část prací je teprve před námi. Statické zkoušky by měly probíhat v prosinci nebo lednu a vyžádají si větší omezení provozu. Jedná se dokonce o uzavírkách. Už teď ale technická správa komunikací avizuje, že se bude práce snažit soustředit na víkendy a noční hodiny. My se snažíme ty omezení upravovat tak, aby jsme zasáhli do toho provozu co nejméně. Budou tam situace i teď při odebírání sondy, budeme muset vlastně spojit ty práce tak, že budeme mít pouze jeden jízdní pruh ze 2 jízdních pruhů, což bude náročnější. Na zatím blíže nespecifikované omezení dopravy se budou muset připravit také cestující tramvajovými linkami, které tudy projíždějí. K omezení dojde také během prosince nebo ledna. Všechny tyto práce probíhají kvůli plánované rekonstrukci Hlávkova mostu. Ten je chráněnou památkou a jeho podoba musí být zachována v co největší míře. Jan Varga, Televize Praha.